Robin se rozhodne bojovat proti nepřízní osud. A co noha? Víš, pořád mě trochu bolí. A kde to? Co se ti stalo? Auto nehoda. Sní jenom o jednom. Můj táta se zabil. Dokázat, že je šampionkou. Během příštích dnů z vás vyberu 3 dívky k reprezentaci v soutěži. Ale jedno si ujasníme teď hned. Já hledám vítěze. Když to nedovolím, abyste mi vzala šanci. Nejspíš tě nezastavím. Chtěla jste mít oheň? Budete ho mít. Let. Olivia Diabo a Keanu Reeves ve strhujícím příběhu lásky ke sportu. Let. Na videokazetách společnosti Intersonic.